Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. Pohoň si ho, Jimmy, pohoň si ho. Že to žádná velká práce není. Pádej mi tu o sobě a o svých kamarádech, běž si ho vyhoď. Udělejte si to, udělejte si to. Sex, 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 sex. Které škemrají, ještě. Teďka uděláme. Ale je to hlavně pro ty, kteří to ještě nikdy nedělali, aby si ji mohli samozřejmě udělat. Spoutám tě a vezmu bič. Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. A pak najednou vytrysknou. Čím víc se snažíš, tím víc to jde stuha. A nakonec se toho nedokážeš spavit. Jako kdyby s sebou nosil obrovské břímě. Někdy ty problémy narostou tak, že už tě to hlava nebere. A co si pak řekneš? Ježiši. Ano, ale i když se obrátíš na víru, nebo rodinu či přátelé, i tak taky. Snad proto jsem chtěla být sestřičkou. Dokážu se skvěle vcítit do pocitů druhých. Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. Marie. Svatý pane. Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. Jsi svého jediného syna poslal do... Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. Obíchej mě, pojď. Otče! Otče! Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. Zkuste si to udělat, vidíte, že nic rychlejšího není. Vykuř mi ho, krásko! Svět se dobudí jméno. Má matka kouří ptáky v pekle. Závidíš, že jo?